Dobrý den všem příznivcům skoků, nebo lépe řečeno letů na lyžích ze slovinské Planice. 13. světový šampionát v letech na lyžích tady znamená veliký svátek a očekávalo se, že padne hranice 200 metrů. Očekávání bylo splněno a tak Planice znovu vstoupila do historie. Vždyť v roce 1936 tady Sepp Bradl jako první člověk překonal 100-metrovou hranici. Teď už ve čtvrtečním tréninku Rakušan Andreas Goldberger jako první 200 metrů přelétl, ale ještě ten skok neustál. A tak do historie se zapsal Toni Nieminen, Finn, který letos měl velice špatnou sezónu, ale jeho 203 metrů už bude navždy zapsáno jako první čistý regulérní skok přes 200 metrů. Goldberger sice potom ještě v druhém tréninkovém kole přidal také 202 metrů a také on tedy zaznamenal čistý skok, ale ani tohle nebyly nejdelší skoky planických tréninků. V pátečním tréninku totiž Christoph Dufner z Německa dolétl na 207 metrů, ale také on ten skok neustál. A tak novým neoficiálním rekordmanem můstku i světovým rekordmanem se stal olympijský vítěz Espen Bredesen. Jeho fantastický let, který měřil 209 metrů, je tedy zapsán jako nejlepší světový výkon v letech na lyžích. Nejdelší skok, který kdy člověk v historii dosáhl. Dokonce se na základě těchto dlouhých letů začalo znovu uvažovat o tom nesmyslu skoky nad 191 metrů prostě neměřit a uvádět u nich délku 191 metrů. Naštěstí tohleto nebylo konečné rozhodnutí a tak tedy se očekává, že i v tomto závodě i v soutěžních dnech světového šampionátu by mohla 200-metrová hranice padnout nejenom ve skutečnosti, ale i na papíře. Planický můstek byl trochu přebudován, byl zkrácen a zvýšen odrazový stůl a také byl trochu vybrán doskok a tak je tady možné dosahovat relativně bezpečně skutečně dlouhých letů, tak jak to předvádí Espen Bredesen. Je to opravdu vynikající skokan, vynikající letec a v letošní sezóně potvrdil svoji skvělou formu. Viděli jsme tady tedy celkem 7 200-metrových skoků. Jsme rádi, že mezi nimi je i jméno českého reprezentanta Jaroslava Sakaly, který skočil rovných 200 metrů. 5 skokanů z 5 zemí překonalo tuhletu bájnou hranici, takže si ještě jednou pro historii zopakujme jejich jména a jejich největší délky. Bredesen 209 metrů, Dufner 207 s pádem, Nieminen 203, Goldberger dokonce třikrát, dvakrát 202, jeden z nich s pádem a 201 metrů a Jaroslav Sakala rovných 200. Po té nešťastné větrné sobotě se dnes konečně létat mohlo. Znamená to, že mistra světa budeme znát stejně jako před 2 lety v Harachově za jeden soutěžní den. Startovní číslo 2, Takanobu Okabe ve zkušebním kole 155 metrů. A je to dlouhý let. Takanobu Okabe, jako ostatně všichni Japonci, umí předvést dokonalý skok, stejně jako za chvíli naprosto pokažený. A to budeme s napětím čekat na délku, protože už ve zkušebním kole Christoph Dufner skočil 205 metrů a přidal tedy 8. 200-metrový skok v Planici. Jaroslav Sakala jako druhý nejdelší 196 metrů a kolik to teď dolétl Takanobu Okabe. Před ním se vůbec nepovedl skok Andreasu Pekovi z Rakouska, který měl ve zkušebním kole 181 metrů, Okabe 198. A vidíte jeho známky 184,2 bodů. Ještě bych měl doplnit bodové rozhodčí Lipicar Německo, Kasaje Japonsko, Forer Švýcarsko, Štatman Rakousko a Janča Slovinsko. Okabe mu se však bude počítat pouze 191 metrů. To je úplně nové rozhodnutí. Dostali jsme ho vlastně těsně před zahájením prvního kola. Žiri zřejmě ve snaze omezit délky skoku znovu bude počítat délku maximálně 191 metrů. No, neuvěřitelné rozhodnutí. Lasse Otesen, stříbrný z olympiády ve zkušebním kole 189 metrů. A zdá se, že skutečně formu chytá v pravý čas. Lasse Otesen skočil dokonce ve zkušebním kole o 20 metrů dál než Espen Bredesen. A povedl se mu i první soutěžní skok. 177 metrů Lasse Otesen, to bude určitě
dobrý základ pro nějaké pěkné umístění. 163,9 bodů, zatím druhý. A pozor na obhájce mistrovského titulu, Noriaki Kasai, mistr světa z Harachova, který tedy obhajuje titul, ale bylo by velkým překvapením, kdyby se mu to tady povedlo. Sice některé jeho pokusy nevypadaly beznadějně, ale těm nejlepším se rozhodně postavit nemohl. Ale tak jako Okabe, který zatím vede, by určitě Kasai mohl dolétnout daleko. Dlouho kopíroval ten terén, ale je to pád. Ano, bylo to ještě před tou hranicí, za kterou se už pád nepočítá. Naprosto zbytečný, nepochopitelný, a Noriaki Kasai tak definitivně přichází o šanci obhájit titul mistra světa. Podívejme se ještě jednou na to, proč vlastně Kasai upadl. Možná trochu ztráta koncentrace, protože to už byl naprosto, naprosto jasně ustátý dopad a teď si doslova sedl. Kasai bez šancí na titul. Bylo to 153 metrů. Známá tvář finského reprezentanta Tonyho Nieminena, olympijského vítěze z Albertvillu, který se ale letos doslova vytratil ze světových tabulek, ze světových soutěží. Zkoušel to sice dostat se do finské reprezentace pro olympijské hry, ale nepovedlo se mu to. A tak jako blesk z čistého nebe se najednou objevil jeho výkon 203 metrů ve čtvrtečním tréninku. Tony Nieminen ale ve zkušebním kole nijak daleko neskočil a potvrdilo se, že přece jenom ten jeho výkon byl více ojedinělý než letošním pravidlem. Tony Nieminen ve zkušebním kole jenom 104 metrů. A i když tady měl i další dobré skoky 187, tak jeho gesto naznačuje, co si sám o sobě myslí. 18-letý Tony Nieminen hodně vyrostl, tak možná ta změna fyziologická mu dělá potíže. 139 metrů, 113,3 bodů, zatím třetí místo. Jinya Nishikata, další z Japonců, a tady z Planice vlastně nový japonský rekordman výkonem 188 metrů. Skočil tedy nejlepší skok, který kdy dosáhl skokan ze země vycházejícího slunce. Ve zkušebním kole 101,40. Jeho krajan Takanobu Okabe zatím vede, druhý Otesen, třetí Nieminen. A Nishikata letěl také daleko, takže Okabe i Nishikata vynahrazují ten výpadek, který měl Noriaki Kasai, který zatím se sice drží na pátém místě, ale ten jeho skok je hodnocený jako skok s pádem a nebude to velká šance na dobré umístění. Kolik tedy skočil Jinya Nishikata? Do 68 metrů a dostává se na třetí místo. A další vynikající skokan, letec, bronzový z Harachova, Roberto Checon, nový italský rekord, 193 metrů tady skočil. Ve zkušebním kole 158, ale Roberto Checon má nesmírně vyrovnané výkony. Předvedl to i teď, nebyl to sice zdaleka tak dlouhý let a není spokojen, ale tady se ještě bude bojovat o každé umístění i v tom druhém kole. Roberto Checon předvedl opět velice klidný let. 160 metrů, 140,5 bodů před tím přepočítáním podle průměru 10 nejlepších skoků na závěr. Checon je čtvrtý. A to je tvář jednoho z největších favoritů. 22-letý Christoph Dufner ze Schönwaldu. Pátý z Harachova ze šampionátu v roce 92. Možná si vzpomínáte na ten jeho pád při letu dlouhém 196 metrů, kdy v hlubokém sněhu to neudržel a přepadl přímo před sebe. Byl z toho nakonec odřený obličej. Christoph Dufner 207 s pádem a 205 ve zkušebním kole. A bylo to znovu daleko, ale zdaleka ne tak, jako v těch dvou 200-metrových skocích. Zdá se, že se tady přece jenom začíná zvedat vítr a že to ještě vůbec nebude jednoduché, tenhle ten závod dokončit v klidném průběhu. Dufner
nemá radost. 159 metrů, 141,3 desetiny bodů, čtvrté místo. Šestadvacetiletý Werner Heim z Abzámu, reprezentant Rakouska, který tady má velmi dobrou formu. Heim skočil ve zkušebním kole 172 metrů, jinak nejlépe v tréninku 101,80. Nejzkušenější z Rakušanů, ale ani on se nedokázal vypořádat s tím hodně sníženým nájezdem. Přece jenom to varování, které poslali 200-metroví lezci do řad žiry, bylo důrazné, a tak Werner Heim jenom 119 metrů a to je až 11. místo. Tuto chvíli tedy Werner Heim ztratil naději potvrdit svoji dobrou formu z tréninku a ze zkušebního kola, ale naopak Espen Bredesen by měl potvrdit svoji superformu, i když ve zkušebním kole jenom v úvozovkách 168 metrů, jeho 209 metrů zůstane největším hitem letošní skokanské sezóny. Pozor, Espen Bredesen. A tohle to je to obrovské umění. Espen Bredesen doslova milimetry nad zbytky sněhu, které tady jsou na Planickém můstku, kopíroval ten doskok a skutečně to dokázal natáhnout o několik desítek metrů. 26-letý Nor, olympijský vítěz na středním můstku z Lillehammeru, skočil 172 metrů, 160,9 bodů, znamená v tuto chvíli třetí místo. První z našich reprezentantů, mladý Jakub Sucháček z Frenštátu pod Radhoštěm, zahajuje vystoupení trojice našich závodech. Víte, že Zbyňka Krompolce nepustili rozhodčí na základě výkonu ani do druhého tréninku a Jaroslav Kahánek měl nepříjemně vypadající pád, nakonec to odneslo rameno, nic tak vážného, ale nastoupit nemohl. Jakub Sucháček neskákal špatně ve zkušebním kole 140 metrů, ale teď ten svůj výkon určitě nedokázal zopakovat. Dokonce jednou tady skočil 150 v tréninku. Mladá naděje pro naše skoky, které to určitě budou potřebovat jako sůl. Tak kolik Jakub Sucháček? 108 metrů, 16. místo. Připraven je Jani Soininen, další z Finů ve zkušebním kole 101,40. Dokázal tady také přelétnout 170-metrovou hranici, ale ty podmínky dnes rozhodně tím nízkým nájezdem nejsou ideální a jenom málo kdo se s tím dokáže vypořádat, tak jako stále vedoucí Takanobu Okabe, který skočil 198 metrů. Druhý Otesen, třetí Bredesen, čtvrtý Nishikata, pátý Dufner, šestý Čekon. A jak na to teď odpoví Jani Soininen, 138 metrů, osmé místo. Před ním je ještě Tony Nieminen, takže dva Finové za sebou. A to už je Tomáš Goder, čtvrtý z Harachova. Letos také velmi hubená sezóna. Tomáš Goder vlastně jediný ze skokanů našich, kteří nejsou z Frenštátu. Ten začínal v Jilemnici. Ale zdá se, že se mu ta forma tady trochu začala vracet. Přece jenom velké můstky mu sedí víc. Dokázal tady skočit z našich jako druhý nejdál, 159 a 152 metrů v tréninkových skocích. Zkušební kolo mu nevyšlo. Teď 131 metrů a zařazuje se na desáté místo. Werner Rathmeier také předvedl několik vynikajících skoků. Ten nejlepší z nich 101,80 metrů v tréninku. A jeho trenér Heinz Koch už ho pustil.
ale Rathmeier ten skok pokazil. To je konec nadějí pro Rathmeiera. To 14 metrů je až 16. v tuto chvíli. Největší slovinská naděje Matyáš Kladnik, 18-letý skokan, který tady ze Slovinců skákal zatím nejdál, ale zkušební kolo mu příliš nevyšlo, 101 metrů, totálně pokažený skok. A ani teď to nebude žádná sláva, takže ty svoje 160-metrové skoky z tréninku rozhodně nedokáže zopakovat. Ještě mají Slovinci Sama Gospišu, 6. Zarachova, ale ten tady skáče ještě méně než Kladnik. 114 metrů, 20. místo a velké zklamání diváků. Nicolas Jean pro Francie, který skáče výborně a kde pak si zapomněl startovní číslo, má na ruby startovní číslo jednoho z předskokanů. Nicolas Jean Prost tady dokázal skočit přes 170 metrů. To bylo první tréninkový den překvapení a skákal podstatně dál než jeho zkušenější týmový kolega Didier Molard, ale ani teď to nebude stačit na zamícháním pořadí mezi nejlepšími. Stále vede Takanobu Okabe, druhý Lasse Otesen, Jean Prost 120 metrů, 16. místo, třetí Predesen, tedy dva Norové, a čtvrtý Nishikata, norsko-japonský souboj, pátý Dufner, šestý Čekon, sedmý Nieminen, osmý Soininen, devátý Pertile, desátý Goder, jedenáctý Kasai. Další z našich Jakub Sucháček na 24. místě průběžně. Roar Ljøkelsøy z Norska, 17-letý Nor, 124 metrů, skočil ve zkušebním kole, ale Ljøkelsøy 179 metrů ve čtvrtečním tréninku. No a vidíte, jaké obrovské rozdíly můžou být mezi jednotlivými skoky i jednotlivých skokanů. Skutečně záleží na každé maličkosti, na dokonalém odrazu i dokonalém letu v souladu s větrem, který může pomoci, ale také nemusí. 94 metrů, konec nadějí pro Roara Ljøkelsøye. Gerd Zygmunt z Německa, 156 ve zkušebním, ale výborně skákal v pátečním tréninku. Ve čtvrtek Němci vůbec neskákali, jak už jsem říkal, Weisslok a Toma vlastně zabalili ještě před prvním tréninkem, když viděli skákat slovinské předskokany. Svoje naděje Gerd Zygmunt by mohl patřit k favoritům, zvlášť teď v tom tak trochu rozpačitém úvodu. 186 metrů skočil svůj jediný tréninkový skok. Ale jeho naděje také skončily daleko před kritickým bodem můstku, který je 185 metrů. Za něj se v úvodním kole dostal pouze Takanobu Okabe, 198 metrů. Zygmunt 115 metrů, 21. místo a velké zklamání. Ale možná o to větší očekávání teď. Zajímavý pohled na nový model, vlastně už ne tak nový v této sezóně, často používaný Andreas Goldberger. Orel s andělskou tváří, který tady má početný klub svých osobních příznivců. No a až do dnešního zkušebního kola měl všechny skoky 200 metrové. Skákal třikrát v tréninku, dvakrát 202, jednou 201, teď ve zkušebním kole jenom 124 metrů.
Andreas Goldberger se sice zařadí mezi nejlepší, ale Okabeho ani oba nory tuto chvíli určitě neohrozí. No a když už ani Goldberger nedolétne daleko, tak se asi daleko doletět nedá. Ten vítr přece jenom trochu změnil směr, fouká teď ze strany a zesílil 141 metrů, sedmé místo pro Andrease Goldbergera. Okabe, Otesen, Bredesen, Nishikata, Dufner, Čekon, Goldberger, Nieminen a připraven Jaroslav Sakala, který se moc těšil na ten závod. Včera jsem s ním hovořil, byl zklamán, že se neskákalo a s o to větší chutí nastoupil do dnešního závodu. 196 metrů ve zkušebním kole. Vyšší nájezdová rychlost a Sakala je to 200, no to nevím, ale bylo to pořádně daleko. Jaroslav Sakala má vynikající formu, připomínám jeho krásných 200 metrů z tréninku, ale i další jeho skoky 170, 196, 183, 200. V dnešním zkušebním kole 196 metrů, průměr všech jeho skoků přes 190 metrů. 200 to nebylo, to ne, ale bylo to určitě za 190. Nebylo, 189 metrů. Tak Jaroslav Sakala se dostává na druhé místo. Zůstává na prvním místě Takanobu Okabe. Stefan Zünd letos se ani nedostal na olympijské hry, jak měl špatnou formu, ale jinak je to bývalý výborný letec. A neskočil tak špatně, Stefan Zünd je spokojen ve zkušebním kole 101 40 metrů, jinak tady opravdu v tréninku neskákal nic moc, ale postupně se začínal zlepšovat. Stefan Zünd 150 metrů a dostává se na osmé místo před Goldbergera. Před Goldbergera i Nieminena, oba hrdiny prvního tréninkového dne. Nová tvář v norské reprezentaci, Kurt Børset. Pozor na něj, také on tady může překvapit ve zkušebním kole 104 a 50 metrů. V tréninku skákal pravidelně přes 160, ale zdá se, že jeho zkušenější kolegové Otesen a Bredesen zatím zůstanou oporami norské reprezentace, ale pro Kurta Børseta je to určitě veliká zkušenost. 122 metrů ho řadí teď na 19. místo. A poslední skokan prvního kola, Janne Vetainen, finský skokan 125 metrů ve zkušebním kole. Jinak ani v tréninku příliš nezářil. A ani teď se nezařadí asi mezi nejlepší, takže nejlepší Finové zůstávají Nieminen na 10. a Soininen na 11. místě. Ještě délka Vetainenova skoku, kterého sledujeme z pohledu zadní kamery. Přes 20 000 diváků přišlo znovu dnes do areálu skokanských můstků v Planici. 126 metrů a řadí se nakonec první dvacítky. Po prvním kole je pro nás tedy velmi nadějné pořadí. Po přepočítání bodů Takanobu Okabe 184,2, Jaroslav Sakala 170,8, 178,8 a to není veliký rozdíl. Třetí Lasse Otesen, už je tam větší odstup, Espen Bredesen až čtvrtý, Andreas Goldberger dokonce až devátý a Tony Nieminen desátý s velikými odstupy za nejlepšími.
Tomáš Goder na 13. místě, mohl by ještě při zlepšení postoupit, ale poráží obhájce mistrovského titulu Noriakého Kasaje. Ani Jane Ahonen se nedostal mezi nejlepší a jeho 190 z tréninku zůstane tedy jeho nejdelším skokem, který se mu však počítat nebude. A Jakub Sucháček je po prvním kole na 32. místě. Druhé kolo začneme právě Jakubem Sucháčkem, který se tedy umístil na 32. místě, skáče jako 12. v pořadí, i když poslední dva, Žagar a Blackburn, do druhého kola vůbec nenastoupili. Začal zlobit vítr a tak se hodně dlouho čekalo. Skákalo se z poněkud vyššího nájezdu a všimli jste si, jak ten vítr zanesl Jakuba Sucháčka až úplně doleva. Ty podmínky se opravdu velice změnily a není to jednoduché pro mladé skokany se v tomhletom zorientovat. Jakub Sucháček 116 metrů, zlepšení 156,3 bodů, celková známka první místo. Finský závodník Jane Ahonen, 24. po prvním kole, kdy skočil 120 metrů a veliké napětí tady u nás v kabině, protože to určitě ostatně slyšíte přes mikrofon. Sedím společně s komentátory finské televize, kteří také připravují záznam z dnešního průběhu. Jedním z nich je mistr světa v letech na lyžích z Oberstdorfu Jari Puikkonen z roku 1981 a ten hodnotil jako vůbec nejlepší skok prvního kola skok Jaroslava Sakaly a favorizuje ho na titul mistra světa. Tak na to si ještě počkáme. Teď Jane Ahonen. Nepovedený skok v prvním kole, ale teď se určitě zlepší. No a to jste slyšeli určitě i sami. Jane Ahonen teď půjde rozhodně na první místo. Zatím se na čtvrtém až pátém místě drží Jakub Sucháček. Do této chvíli vede Werner Rathmeier z Rakouska, ale na první místo samozřejmě Jane Ahonen, 159 metrů. Vidíte jeho součet známek, 228,8, to samozřejmě bude ještě přepočítáno, ale Jano Ahonen se dostal na první místo nejdelším skokem druhého kola. Mladý Nor Kurt Berset však skočil výborně ve druhém kole, rozhodně si polepší svoje postavení, teď se dostává na první místo. Vidíte, že skočil 167 metrů a jeho celková známka ho řadí před Jane Ahonena. Viděli jsme i jeden pád Johan Rasmussen ze Švédska, který byl 17. po prvním kole. Spozdil ten odraz, tady se mu dostal vítr nad lyže, potom dostal další poryv a šel velice nepříjemně dolů. Už to samozřejmě nezvládl ve vzduchu. Vypadalo to hodně ošklivě, ale nakonec, i když opustil stadion na nosítkách, tak mával ještě divákům a zdálo se, že snad to bude jenom nějaké a nepříliš vážné zranění nohy. Tak takhle skončil Johan Rasmussen. Noriaki Kasai, jeho první skok měřil 153 metrů, ale určitě si vzpomínáte, jak zbytečně upadl už po ustátém dopadu a to znamenalo konec nadějím na obhajobu titulu mistra světa. Noriaki Kasai však neskočil ve druhém kole dobře a tak bude určitě ještě klesat, protože zatím vedoucí Nor Berset má velký náskok. Na druhé místo se dostal skokem dlouhým 153 metrů Hans-Jörg Jökle z Německa. Třetí zůstává Jane Ahonen, čtvrtý potom Vetainen, Freiholz, Heim, Lengloy. A Kasa jenom 109 metrů a to ho řadí až na 10. místo. Tomáš Goder má však velkou příležitost. 131 metrů v prvním kole nebylo tolik.
kolik jsme možná trochu očekávali podle jeho tréninkových výkonů, které až na jeden byly všechny lepší než ten jeho úvodní skok, ale po tom nepovedeném zkušebním kole to přece jenom bylo víc. Tomáš Goder vlastně první výraznější skokan v našich zemích, který skákal tím V-stylem. Vyšší nájezdová rychlost, ale Tomáš Goder ten skok nedatáhl a metry budou určitě chybět. Tomáš Goder si čtvrté místo z Harachova bude stále pamatovat. 106 metrů a v tuto chvíli se řadí až na deváté místo. Zatím Cifinové mezi první pěticí a Toni Nieminen se pokusí s tím ze vším zamíchat. Připomínám jeho 203 metrů ze čtvrtečního tréninku. A Toni Nieminen letí a dlouho dokázal držet v těsné výšce nad sněhem nebo nad těmi zbytky sněhu svoje lyže, ale přece jenom ten led, který by se přibližoval délkám jeho letů z tréninku, to zdaleka nebyl. Toni Nieminen takhle dolétl na 156 metrů, ale na první místo se dostává. Tak veliký zatím nápor Finů. Všichni čtyři Finové mezi prvními šesti. Pořadí Nieminen, Börset, Soininen, Jekle, Ahonen, Vetainen. Tomáš Goder zatím na 12. místě. Andreas Goldberger. Takovou trochu pohromu favoritů v úvozovkách. Samozřejmě se změnilo první kolo, protože ani Nieminen, ani Kasaj, ani Goldberger nedokázali obsadit první příčky. A Goldbergerovi se nepovedlo ani druhé kolo a je jasné, že nakonec famózní Rakušan, který si tady dělal veliké naděje, někde o formu přišel. Možná mu chyběl sobotní závod, možná sobotní skoky, které se nekonaly. 128 metrů, to v tuto chvíli znamená až šesté místo. Dostává se před Vetainena, ale před ním je i Ahonen, i Jekle. Štefan Cint, který naopak nezačínal nejlépe v tréninku, ale postupně se zlepšuje, v prvním kole 150 metrů. A Štefan Cint, velice klidný skok i s perfektním doskokem do telemarku, to se nevídá tak často. Určitě obsadí místo v první desítce. A to je překvapení, to by určitě málo kdo čekal. 140 metrů skočil Štefan Cint, 252,5 bodu. Je teď první. Pořadí Cint, Nieminen, Börset, Soininen, Jekle, Ahonen, Goldberger až sedmý. Sedmý z prvního kola Roberto Cecon. Připomínám jeho 193 metrů v tréninku, nový italský rekord. A jeho bronzovou medaili z Harachova. Cecon umí! No to je skvělý skok! Tak Roberto Cecon bude určitě útočit na medaili. Tak právem byl nespokojen se svým 160-metrovým skokem v prvním kole, protože teď předvedl něco fantastického. Nádherný, klidný let i přes ten vítr. Roberto Cecon je skutečně mistr letu. Podívejte se, 199 metrů a i když mu pak rozhodčí do výsledkové listiny napíšou nesmyslných 101,90 jako Okabemu v prvním kole, nic to nezmění na tom, že Roberto Cecon skočil 199, zlepšil znovu italský rekord a dostal se pouhý metr pod bájnou dvoustovku, je samozřejmě s obrovským náskokem první. A to je hozená rukavice pro Christofa Dufnera, který byl před Cekonem na šestém místě, připomínám jeho 205 ze zkušebního a 207 s pádem z tréninku. Ale ne, kdepak, Christoph Dufner Cekona nepřekoná. No a pokud někdo opravdu neulétne, tak to bude fantastický úspěch pro Roberta Cekona.
Dufner to nebude. 148 metrů ve druhém kole, Dufner se dostává na druhé místo, ale ta obrovská propast v bodech mezi prvním Čekonem a druhým Dufnerem je obrovská. A Roberto Čekon už přijímá gratulace, kdyby k ničemu jinému, tak k jeho výkonům určitě zaslouženě. Jinya Nishikata, první z dvojice Japonců útočících na medaile v dnešním závodě. 168 metrů v prvním kole, 188 tady skočil v tréninku, japonský rekord. A to byly veliké starosti, které skončily nepříjemným pádem. Jinya Nishikata skončil v kotrmelcích. Tak to byl druhý pád v průběhu závodu. A nejenže Nishikata nezíská žádné zvláštní umístění, jeho cesta povede v každém případě do nemocnice na vyšetření. Věřme, že to nakonec nebude nic vážnějšího než nějaké pohmožděniny, ale ten pád to byl skutečně ošklivý, vlastně podobný, jaký předvedl Švéd Rasmussen. Úplně přesně z pravé strany dostal náraz větru a už to potom ve vzduchu neukočíroval. Nishikata se snažil sice ten pád korigovat a tady to vypadalo, ruka přece jenom dostala náraz při jedné z těch krkolomných obrátek. A takhle končí Jinya Nishikata. Velice nepříjemná situace pro Espena Bredesena. Skákat po takovémhle krkolomném pádu předcházejícího závodníka, to je určitě hodně nepříjemné, hodně těžké. Espen Bredesen čtvrtý po prvním kole, kdy skočil pouze v úvozovkách 172 metrů. Světový rekordman se svými 209 metry, ať už se to počítá oficiálně nebo neoficiálně, ať už by v závodě měl za tuhle délku napsáno pouhých 191 metrů, tak 209 už mu nikdo neodpáře. Espen Bredesen ve žlutém tričku vedoucího závodníka světového poháru, olympijský vítěz. O něco nižší nájezdová rychlost, ale Espen Bredesen umí dolétnout i z nízké nájezdové rychlosti. Bylo to daleko, i když ten respekt v závěru tam přece jenom byl cítit. Espen Bredesen při tom svém 209 metrů dlouhém skoku dokázal držet ty lyže mnohem déle. Teď to bylo 182 metrů a Čekon zůstává před Bredesenem. Espen Bredesen 182 metrů, vidíte jeho známku. A ještě než to rozhodčí přepočítají, tak zůstává 5 bodů za Čekonem, ale to je zatím průběžné pořadí. Další z norů, Lasse Ottesen, třetí po prvním kole, 177 metrů. Za Bredesenem měl Ottesen ztrátu, Bredesen za Ottesenem ztrátu pouhé 3 body, takže Lasse Ottesen bude muset skočit hodně. A ten měl veliké starosti, veliké porivy větru, které ho tam zastihli ve vzduchu, mu znemožnili ten skok natáhnout. A Lasse Ottesen skočil pouhých 129 metrů a to je konec nadějí. Ottesen je až čtvrtý. Čekon, Bredesen, Dufner, Ottesen. Cint je na výborném 5. místě. No a na věži už jenom 2 závodníci. To jsou lyže a tvář Jaroslava Sakaly,
druhého po prvním kole. Vidíte, že skočil 189 metrů a má šanci tu svoji nepříliš úspěšnou sezónu, samozřejmě z pohledu té loňské a z pohledu olympijského vystoupení, jinak ve světovém poháru Jaroslav Sakala na výborném čtvrtém místě. A všimli jste si tam Pavla Ploce, který mu bude dávat znamení. Víte už o sporech mezi trenérem Lučkem Maturou a Jaroslavem Sakalou, ale v žádném případě by ty rozpory neměly mít vliv na dnešní výkon Jaroslava Sakaly. Moc se na dnešní závod těšil, byl doslova nahecován včera večer a nemluvil o ničem jiném než o vítězství. A Jaroslav Sakala letí daleko. I když tam bojoval s větrem ve vzduchu, byla to veliká dálka. Budeme s napětím čekat na změření. Podívejte se ještě jednou, jak dostával jeden náraz větru za druhým. A už to víme, dolétl na 185 metrů a dostává se samozřejmě na první místo. Tak máme medaily, je to skvělé a budeme jenom s napětím čekat, jakou bude mít hodnotu. Už může být v nejhorším stříbrná. A jenom připomenu, že poslední medaily získal právě v Planici v roce 85 Pavel Ploc bronzovou. Tak teď možná odmávl Pavel Ploc Jaroslava Sakalu. Ne možná, určitě k vylepšení svého umístění a o zlato ho může připravit jenom Takanobu Okabe, poslední závodník dnešního druhého kola. A podle zvyku Japonců Okabe kazí rozhodující skok a máme zlato, to je neuvěřitelné. Tak, Jaroslav Sakala, aniž bych chtěl předbíhat hodnocení japonského závodníka, který skočil 95 metrů, se stává mistrem světa. Po druhé tedy v historii letů na lyžích, které začaly teprve v roce 72 tady v Planici a skákali se po 13. jako světový šampionát. Po druhé v historii získáváme zlatou medaili. Po Karlu Kodejškovi z roku 75 v Kulmu se tedy mistrem světa stává Jaroslav Sakala a je to další z velikých neúspěchu Japonců, kteří posledním skokem přicházejí o nejcennější medaile. Obrovská radost Jaroslava Sakaly i jeho příznivců a máme zlatou medaili, titul mistra světa v letech na lyžích 13. světového šampionátu v Planici. Takže ta 13. byla pro nás opravdu víc než šťastná a tady už je to oficiálně potvrzeno. Zlato Sakala, stříbro Predesen, bronz Čekon. Takže ten přepočet rozhodčích, kdy potom Čekonovi vlastně odečetli metry a započítali mu 191 metrů, znamenalo, že Čekon se propadl z druhého na třetí místo. Sakala, Predesen, Čekon. To jsou medaile v dnešním závodě. Jak dopadly další naši? Tomáš Goder skončil na 20. místě. Neuspěli ani Japonci, neuspěl ani Goldberger. Jakub Sucháček obsadil velmi slušné 27. místo spolu s Županem. Těchto krásných okamžiků, kdy na stupínek nejvyšší vystupuje český sportovec, jsme si zatím v letošním roce příliš neužili, ale Jaroslav Sakala nechal zapomenout na svoji nepovedenou olympijskou sezónu. Skokan z Frenštátu potvrdil, že je skutečně vynikajícím letcem, potvrdil svoje vítězství loni v Kulmu při světovém poháru, předvedl vynikající vyrovnané výkony a porazil favorita největšího Espena Bredesena, tak jako v Liberci při světovém poháru, ale teď to samozřejmě byl závod mnohem důležitější. Espen Bredesen tedy po světovém rekordu se musí spokojit se stříbrnou medailí a Roberto Čekon vybojoval bronz, ze kterého má určitě radost, i když ho o stříbro překvapilo to, nebo připravilo to nesmyslné rozhodnutí rozhodčích započítávat skoky pouze do délky 191 metrů. A ještě jednou si tedy připomínáme vítězný zlatý skok Jaroslava Sakaly ve druhém kole 185 metrů a především ta vyrovnanost
obou soutěžních skoků mu přinesla zlatou medaili 25-letý skokan z Frenštátu, tedy druhým českým skokanem v historii letů na lyžích na stupínku nejvyšším.